Nechceme vás strašit koncem plesové sezóny, ale poukazujeme na něj v závěrečné pozvánkové reportáži, kterou jsme vytáhli z archivního šuplíku. Nyní si však ještě s mírou užívejte plesy a hostiny, které mají kořeny v dávných rituálech spojených s plodností a hojností. Třeba na školním večírku, který pořádá spolek přátel se základní školou. S brušperskými turisty jsme se bohužel na vrchol Radhoště s kamerou nedostali, ale poslali nám pro vás fotky. A na začátku se v tomto týdnu s vámi podělíme o zahájení současné výstavy v Národním domě, která se již dostává do své poloviny. Vystavuje zde českotěšínská umělkyně, kterou při vernisáži doprovodili kolegové ze Sdružení Osmička. Příjemnou atmosféru doladili tradičně tóny klavíru a příčné flétny v podání žákyň základní umělecké školy Jošky Matěje. Na dnešní výstavě se představuje svou tvorbou Eva Joklová a jak se přiznala, je to její třetí výstava, kterou prezentuje svoji tvorbu na veřejnosti. Brušperské veřejnosti nebo širší veřejnosti připravila kolekci několika desítek uměleckých děl a to v technikách jak akvarelu, olejomalby, kresby a dalších technik s náměty, které jsou jí nejbližší. Takže ono jsou to jednak portrétní náměty nebo portrétní tvorba známých osobností nebo zřejmě možná i přátel. Pak jsou to krajinné motivy, rostlinné motivy, zátiši, kytice a podobně. Přijím k vám z Českého Těšina. Maluju sama jako od malinka. A v Těšině jsem začala malovat s takovou skupinou, Osmička, je nás 8, respektive 9 už. No a tak se trošku zdokonaluju, jak jsem byla malé děcko, tak jsem hrozně ráda malovala, kreslila. Pak byla nějaká dlouhá doba, no a teď jsem se, já nevím, přes 8 let znovu toho trošku chytla a mám moc široký záběr, protože mám ráda portréty, aj krajinky, aj techniky různé dělám. Hledám se, tomu říkám. No, nevím, kolik času ještě na to budu mít, ale mám ještě hodně plánů. Kde všude můžeme vidět vaše obrazy? No, asi nejvíc jich mám doma. No a pak občas na nějakých těch výstavách, co vystavujeme jako s Osmičkou, s tou naší skupinou, různě na Těšínsku, ale v Polsku už jsme měli, i na Slovensku a pár z těch výstav jsem měla a je jako samotná svoje výstavy. Měla jste nějaký výtvarný vzor v rodině? V rodině přede mnou jako, no, jako starší ne, ale v rodině máme designérku a máme ještě jednu studentku, co studuje výtvarnou výchovu, ale jak jsem byla jako dítě, tak jsem chodila, pocházím z Nitry, no a chodila jsem k sochaři, nevím, jestli je vám tady známý, Julius Bartvaj a jeho syn Tibor Bartvaj byli sochaři slovenský, no a k tomu starému panovi já jsem chodila jako 12 leta kreslit a malovat. No moc dlouho to nevydrželo, protože trošku jsem sportovala, no to mě zase vzalo víc než to malování, ale ta touha mi asi zůstala to ve mně, no a k tužce jsem se dostala, nebo k štětcu až teda později. A když jsi byla v tom ateliéru toho sochaře, šáhla jste si nějak na tvorbu těch soch? No, jako sochy jsem nedělala, to se přiznám, ale chodila jsem ještě do kroužku, do různých kroužků, co vtedy byly, dokonce mám doma nějaké linoride ještě jako děcko, co jsem dělala, takže mě zajímalo z toho všechno a to sochařinu by si také někdy asi vyzkoušela. Kdo vás znovu přivedl výtvar na tvorbě? No, v Těšině byl kurz malování a kreslení, které vedl pan Drong, tak jsem se přihlásila do toho kurzu a to mě tak trošku jakoby nakoplo nebo tak nějak a pak už jsem to jela naplno.
No a tomu panu Drongovi jsem moc vděčná za to, že znovu maluju a on nás vede, v té osmice on nás tak vede a poradí nám nebo pokritizuje. Jak jste se dozvěděla o výtvarném centru Chagall v Pušperku? Já jsem aj členkou klubu přátelů výtvarného umění v Českém Těšině a byli jsme tady na výstavě, je to asi rok a půl. No a bylo to pěkná výstava a tak nějak se tady... No prostě mě tady nějak přemluvili, že jestli to náhodou neskusím, no a přišla doba a teda jsem tady dnes, za co jsem moc vděčná. Dnešní výstava je její první samostatnou mimo region, k čemu ze srdce gratulujeme. Eva přiznává, že často se cítí cizinkou, což chápeme pro specifičnost mateřského jazyka a tak. Kdo z nás doopravdy tuší, co kde rušnovodič ruší? Raňajky se konzumují, každý strejda je tu ujo. Kdo se diví, čuduje se, na jezera říkají plesa. Privila je víc než hodně, ťarchavou byt otěhotnět. Boskať znamená líbati, ocko často bývá tati a tak dále. Přejeme autorce ještě mnoho barevných kompozic, bystré oko, poslušnou ruku a mnoho zdraví. Naše sdružení Osmička vzniklo před 6 lety, kdy jsme se dali dohromady a začali se společně scházet. Měli jsme už docela hodně výstav za tu krátkou dobu. Máme pravidelně každý rok pořádáme salon, kde všichni členové vystavují své nejnovější práce. Ale kromě toho máme 2 nebo i 3 další výstavy v daném roce. Většinou je to u nás v našem regionu. Měli jsme výstavu i na polské straně, v polském Těšině, na Jablunkovsku, ve Frýdlantě, na Ostravici a na dalších místech. Mrazivé počasí, ale jinak zasněženo a azuro. Tato nádherná zima doslova vybízela k procházkám, zimním sportům a různým výletům. Na jednu takovou se vydal i Brušperský klub českých turistů. V brzkých ranních hodinách nasedli na autobus a vyjeli směr Pustevny. Jejich cíl byl samozřejmě i ledové sochy. Fotografie mluví za vše, počasí bylo podle očekávání nádherné a všichni si hory užívali naplno. Nadšení turistů pokračovalo až domů a z fotografií si pak vytvořili vzpomínkové video, na které se teď podíváme. Odpoledne prošel městem od budovy základní umělecké školy Jošky Matěje masopustní průvod, zakončený pochováním basy na náměstí. Masky předvedly děti z výtvarné třídy Zušky. Potom si každý mohl zatančit s medvědem při hudbě cymbálové muziky Tragač a Šverc. Od
budovy základní umělecké školy Jošky Matěje se vydal masopustní průvod masek současných a bývalých žáků této umělecké školy. Bylo krásné slunečné počasí, ale foukal protivný studený vítr a tak se museli některé masky pořádně přidržovat. Většinu masek si vyrobili sami žáci výtvarného oboru. Cesta vedla přes školní lávku kolem řeky k domovu pro seniory Ondráš, kde byla první zastávka. Součástí souboru byla samozřejmě cymbálová muzika základní umělecké školy. Cílem masopustního průvodu bylo náměstí Jana Amose Komenského. Tady proběhne slavnostní obřad pochování basy. Masopust začíná na Tři krále a končí Popeleční středou. Tímto dnem také začíná postní období, které by mělo trvat 40 dní. Právě u českého slova masopust není třeba pochybovat o jeho původním slova smyslu opuštění masa na počátku půstu. Naša kočička mrňava, mrňava, chytila ptáčka, srnada, srnada, naša kočička. Vyvrcholením celého období jsou poslední tři dny před Popeleční středou, tedy masopustní neděle, pondělí a úterý. Právě v úterý minulý týden se vydal dušprský masopustní průvod na svou pout městem. Mezi tradiční masopustní masky patří šašek, bába z nůší, kominí, kobila, četník, žebrák, masky zvířat a další. Dominantní maskou býval medvěd, vedený medvědářem. Od roku 1988 byla na Moravě zavedena tradice, kdy místo bakuse mládenci nesou na nosítkách basu. V čele smutečního průvodu kráčí farář a kostelník, který kropí vodou obocenstvo. Za smutečním průvodem pak jde zástup kvílících plaček, včetně jednotlivých masek, a právě takovou podobu měl brušperský masopust, včetně smutečního proslovu pana faráře. A teď, drazí skátraví, modlete se se mnou, budete opakovat Baso, oroduj za nás. Baso, dej, aby naše škola vždy zkvétala a jí se dařilo. Baso, oroduj za nás. Dej, aby žáci své učitelé poslouchali a jim neodmlouvali. Baso, dej, aby učitelé trpělivě žáky snášeli a jim své vědomosti předávali. Baso, oroduj za nás! Baso, dej, abychom náležitě oslavili konec masopustu a dej, abychom po jeho konci se do svých domovů k rodinám odebrali a nás nelákalo více hráti na tebe a tak ti zaslouženého klidu dopřáli. Amen. Amen.